Asi to takhle. To je pro vás? Já to takhle, no. Tak to tady máte, madátaní. To takhle, no. Natočím všecko. Jedno sezení, druhý sezení, ještě vnitř. Takhle, tam. Tady to, ještě tady za rohem. Je tady ty věci, takhle. Tady za těma tujema taky je nějakých. Tohle to byly skleníčky kdysi dřív. Jo. Vlastně, to jsou základy. A tady je taky, jo, základ skleníku, takže tady No, tak co by se taky dalo využít na nějaký jako pěstování, ničeho. Super. Tak jo, to mi takhle stačí.